Živák do obýváku, zdraví obýváky. Čau. Další koncert, další přímý přenos přímo k vám. Tentokrát příbramská kapela Uninvited. Musím říct, že jejich styl se mi hrozně líbí. Slyšel jsem je poprvé před 4 lety. Já bych popsal takový příbramský grunge. Doufám, že se kluci neurazí, myslím si, že to spíše možná i pochvala. Rád bych vám přečet, jak oni sebe sami prezentují. Uninvited jsou děti květinových dětí a přináší lásku a mír. Takže si užijte Uninvited, myslím si, že to jsou skvělí hudebníci. Asi už bych se opakoval, kdybych dokola říkal, že pracujeme na programu v květnu. Květen bude. Máte tady opět číslo sbírky, jsme hrozně rádi, že peníze a částka na pomoc se zvyšuje. Věříme tomu, že uděláme někomu radost. Takže díky i vám, že se sledujete, že se díváte, to už se taky opakuju. Užijte si dnešní koncert. Mějte se a díky Uninvited a díky, že nás sledujete. Čau. Hledej dál.
cestě bloudí světlo malé liště. Hromy stěžně lámají, nenutně dívat se ti do očí. Zlý čas. Štěstí máš, hledej dál, korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj. Jsi nevinná, tak jako já. Ten notě bloudí světlo malé lišky. Hromy stěžně lámají, nenutně dívat se ti do očí. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj. Korábem do pekel, možná i zpět, sobě víc důvěřuj tady a teď. Tak ahoj všichni, zdravím vás v živáku, do obýváku. Doufám, že jste si sedli, nebo klidně jim vstaňte, to je jedno. Tak my jsme uninvited, že jo, to je jasný, tady je z transparentu vzadu. A dneska to bude taková náhražka za naší obvyklou každoroční high party. Teď už 7. ročník, jsem si říkal, že to odbědem aspoň tady, když už jako se nesmíme jako scházet a tady je aspoň nějaká možnost. Takže tenhle rok high party tady. Někteří už jako vědí, že jo, a párkrát už byli na nějaký tý naší akci. A prostě to tady nějak spoukneme, že jo. Tak jo. A další píseň. Kolizní kurt. Ah. I'm no less sour than they.
know to rise. Starý časy, starý dobrý časy, 90. leta teda, pardon, já jsem to nedořekl. No ale prostě, tak nějak jako to frčelo, dejme tomu, a já nevím, jako já tady nechci jako probírat dědiny, ale prostě to je taková starší píseň, inspirovaná starýma časema. Tak jo, tohle bylo spojení takový, já nevím, co bych řekl dál, no tak jako nebudem to nějak tento noc. Každopádně, ne, musím ještě říct jednu věc. Že vlastně ta naše high party, tak je vlastně i spojená s jedním starým zvykem a ten se týká takzvaný moreny, ale to je moreny smrti a tohleto, což si myslím, že i teďka jako v tomhletom období je docela taky aktuální, že jo? S covidem máme teďka nějaký problém, jako neříkám, že nemáme problém třeba i s nějakou tou chřipkou nebo AIDS a tohleto, ale každopádně děláme to za nějakým účelem, abyste si taky mohli zapařit a hlavně měli nějakou dobrou náladu. Třeba se nějaký ty fanoušci najdou tohohle toho starého stylu, ale to už nebudu jako dál rozebírat. A no každopádně, jediné, co jsem teďka chtěl říct, jako držte se, vy tam někde vzadu, se taky tak nějak snažíme, hlavně tady štáb se snaží, teda jako klobouk dolů, i Ševrovi, ano přesně, i vám je za kamerama, osvětlovat, zvukař, všichni. Jo, takže prostě nějak to přežijeme a konečně ta vláda to uvolní a nakonec si zjistí, že to nebylo zase tak až hrozný, no ale uvidíme, jako teďka je to takový, no druhý. Takže teď si dáme další píseň, Outsiders. Take me high and set myself in your
Just smile. Yeah!
Díky moc. A teď už si na podium přizvem naší každoroční partnerku. Co se týče jakoby té tradice, té pálení mořeny, smrti, smrtky, smrťáka, tak ono to vychází někdy koncem března, dejme tomu, jo, smrtná neděla, takovýhle tyhle ty prostě starý pohanský zvyk, no. 29. letos, no, to nám to... To nám to nějak nevyšlo, den po high party se to mělo upalovat. Každopádně vzhledem k tomu, že ještě předevčírem docela sněžilo, teda byly takový ty přehánky, jako dejme tomu, tak to dneska musíme nějak dokonat. Takže zvuk nám, morenu, smrt a pěkně se s ní rozloučíme. Normálně jako se upaluje, jo, ale vzhledem k tomu, že tady na, producent nám to jako nedovolil tady ve studiu, tak jsme udělali aspoň symbolicky, my to doděláme pak po koncertě. Další píseň, baby. Baby, děkujeme tady mořeně, my ji pak ještě doděláme. Takže takhle, no, ono jako normálně na těch akcích ji jako nepálíme přímo na pódiu bez tak, jo, takže musíte si jako podle návodu jako vzít právě tu mořenu, že udělat si z nějakého sena nebo slámy, tohleto, pak ji u nějakého nejlépe potoka, třeba příbramskýho, tak ji tam upálit a poslat ji po vodě. Čau, zimo, ahoj. Jo, takže takhle.
kdybyste je potřebovali jako vědět. A je to většinou koncem toho března, tak dobrý. Tak, tohle jsme skončili, to už máme vyřízený. A. Cože to? Jo, teď máme spoustu lajků, v pohodě. Ještě nejsou unlucky. Dobrý, nebo jsou? A sakra. No, to nevadí. Takže už dopáně dáme si další píseň, tak, dobrý. Já jsem prý neměl, no přesně, zase neměl být zprostej, no, ale zatím se ještě držím, ne? Dobrý. Tak další píseň je, stejně to tam zní, Gangbang. Ještě navíc to název. Co? Tebe, jo. Hele, tohle je náš bubeník Renda. Oh. To je náš nový bubeník, my jsme vlastně rok nehráli a teď naše záchrana Renda a hned si dává premiéru takhle živák, jo, takže vole, jako klobouk dolů, takže takhle, to stačí, ne, tak čau. Ne, nechoď, prosím tě. Tyhle, domů.
Co, už je konec? Jo, dobrý. Přesně tak. No, ono svým způsobem ten název jsem vybral docela dobře, ale jo, tak... No to bez tak asi tady není slyšet, že jo, co on říká, on strašně sprostej, jako jo. To vždycky jsme měli s tím problém, teda ne v takových těch jako normálních klubech, ale třeba v Outučku to už jako nebylo nic moc. LA byla skvělá. A to s námi ještě nehrál. Jo, to je pravda. Fandarenda. Nic, dáme si další píseň, Lucie. A v podstatě to je to furt boženský, věď, to je prostě ludzka. Takže tuhle píseň věnujem všem lucím, doufám, že nejsou nemocný. Lehli v popele. Taková rozcvička, dobrá. Tak kolik máme času, bavíte se? Napište nám nějaký koment, aspoň tady nejsme. Nebo se nás zeptejte, aspoň tady ve studiu na něco. Nějakou ožehavost. Je tam něco, je hele, já se vsadím, že kouká tak dva lidi. Pavel Kříž je moje máma. Pavel Kříž, no.
Jo, chcem pozdravit určitě naše maminky. Ahoj. Je to tak, hoši, ne? Ahoj. Konečně v televizi, mami. Po 11 letech. Máte prý super výzdobu. Děkujem. To musím hlavně poděkovat holkám, já nevím, jako nesluší se tady žádný reklamy, ale je to telka. Prostě holkám z Floravolu, hlavně mojí přítelkyni, který tuhle tu výzdobu v podstatě malovali už minulý rok. My jsme ji využili ještě v klubu za 5.12, když to tam ještě frčelo. Ne, loni jsme ji využívali, určitě. Jo, jo. No a právě dneska jsme ji ještě zrecyklovali a já si myslím, že by to mohla být trošku taková tradice, že pokud se zachovají, nebude to moc velký punk jako na těch akcích a vydržej, tak je určitě budeme používat dál. Jsou to moc pěkný houbičky, já nevím, jak to tady vidět je. Oni jsou mnohem barevnější, jo, než jako to takhle vypadá, ale taky víc psychedelik. No, to bylo prostě psychedelie. Tak jo, my každopádně děkujeme za dotaz. A tak nějak pokračujeme dál, ještě jako něco tam máme, nevím, jestli to vyjde na hodinu. My jsme se na vás vůbec nepřipravovali totiž. Jenom rok. Na covid jsme se nepřipravili teda, ale. No jako jo, no. O, možný, možný, že už to tady bylo i dřív, a kdo ví, no, akorát se to zamaskovalo za chřipku. Zářili ulici, zapomněla si svůj deštník, cestou k světlu pluje vstříc. Za oknem neviděla nic, hlavy měla jen pár skic. Neviděla nic, v hlavě měla jen pár skic. Na tváři skrývá svůj smích, co zde scháníš, ptá se kůl. Možná kratší cestu za štěstím, jednorožec pravdu zná. Obtáčí se jako had, kolem prstů ze zlata. Pocity mě jistotě skrývá, s klíčem houpe se na nůžkách. Realita se posouvá, odráží se v duhovkách. Sama sebou uvězněná hvězda vidí duhu, jenom duhu. Realita se posouvá, odráží se v duhovkách. Sama sebou uvězněná hvězda vidí duhu, jenom duhu. Duhu.
stáčí se jako had. Kolem prstů ze zlata. Pocity v nejistotě skrývá. S chýčem houpe se na nůžkách. Realita se posouvá. Odráží se v důvkách. Sama sebou uvězněná hvězda. Vidí tu jedno toho. Tak na něj tolik nemačkej. No, tady náš kytarista říká, že nám, že mu utíká kvákadlo. Tak doufejme, že neuteče moc daleko. Co jinak vůbec děláte doma? Musíme zavést nějakou konverzaci. Já se rád povídám, když už máme nějaký koncert. Teda vlastně ne, moc si nerád povídám, ale to je jedno. Ale teďka je možnost. Třeba jestli Zábry tam má nějaký pěkný komentářík v režie. Pre nic, tak nic, no. Ne, že byste měli brečet. Hleda tak štěstí dneska. Kdo má košily? Jo, kde máš košily, Ráďo? To je dobrá otázka. Prej ve skříni, no. Dobrý, no jako tentokrát jsme to nevychytali. Většinou vystupujeme samozřejmě všichni jako v koskovaných košilích, ale jako ono, je tady docela hic. Je tady prostě jak na jaře. Čau Moreno, jaro je tu. A taky na zdraví vám všem, doufám, že trošku chlastáte tady pivovar pod lesí, nás pěkně zásobuje, že jo? Co? Jo, bude to dobrý, ano, tak. Všechno bude dobrý, tak. Takže na zdraví všem. Tak a máme tady víceméně poslední píseň. Jo, poslední. A já nevím, kolik je, jedno. Prostě am spiel. Yes, yourself, but that's okay. No more reality. I just said, but that's okay. Yeah.
our new sins. I know what I mean. We are free at dawn. We are free at dawn. And he says, when our kids go pay, we are free at dawn. We are free at dawn. And he says, I know what I mean. We are free at dawn. We are free at dawn. And he says, I know what I mean. We are free at dawn. We are free at dawn. Let's go boom. Yeah.
vaříme! Kameramanu, všem, co jsou tady za pultama, hlavně Stavimu, díky němu to taky může fungovat. A hlavně režii, Motikovi, Ševrovi, Vidišákovi a tak dále. Já nejsem moc dobrý na jména, ale je to dobře. Tak se s váma loučí kapela Uninvited. Renda Kubín na bubny. Woo!
Ráďa Hasák na basu. Uhuhu. Brána, Kejtra a Mori a... Ahoj. Aninvety, co za náma, ti, kdo znali, tak asi nebyli překvapeni, někdo možná slyšel poprvé, tak věříme, že jste byli milé překvapeni. My děkujeme, že zapojili do tohohle projektu, děkujeme Morimu a spol. A spolu s vámi se těšíme už na tento pátek, kdy nás čeká další ze série Živáku do obýváku a tentokrát Kubaročňák a Dáda Rulič. Takže trošku hauzíku se saxofonem, myslíme si, že to bude trošku něco jiného. Na páteční večer, dobrá volba. Mějte se hezky, užívejte pěkného počasí a brzy na viděnou. Čau. It's time for
time for all creatures. Night is gone. Wake me. Time for all, for all creatures. Survivors, not like sports.